máte velmi omezené vidění. No samozřejmě mám velmi omezené vidění. A vždyť jsem byl i v Olomouci, i v Ostravě, i v Hradci Králově, i v Nymburku, i v Brno. Všude jsem byl. Všude jsou. Nic tam není k dělání. Jsou to malá města, kde nic není k dělání, prosím vás. No dobře, já si dělám srandu samozřejmě. Trošičku je tam sranda. Samozřejmě je tam něco k dělání, přece tam žijí lidi, dělají biznes. I jsou tam továrny a tak dále a tomu podobně. Takže zdravím.